Vinaigrette je recept na salát, který je z brambor, červené řepy, mrkve, cibule, kyselých okurek a slanečku. U mé babičky nikdy nechyběl při bohaté štědrovečerní tabuli. A jako dítě jsem ho samozřejmě nejedla, protože tam byly slanečci. Ale po letech jsem recept vyzkoušela a nabízím vám náš rodinný recept, což je jedna z mnohých variant tohoto salátu. V receptech najdete například přidaný hrášek, fazole a také variantu, kdy všechny suroviny jsou nahrubo nastrouhané. Zkuste, co bude chutnat vám. Do salátu potřebujeme brambory vařené ve slupce, dále pečenou nebo vařenou řepu, já ji peču v troubě tím, že ji dám do pekáčku, do alobalu a hodinu peču. Dále potřebujeme slanečky, cibuli, kyselé okurky, vařenou mrkev a dochutit solí a pepřem a skysanou smetanou. Brambory a řepu jsme oloupali a nakrájeli na kostičky a dále jsem přidala okurku, kterou jsem nastrouhala, ale můžete ji také nakrájet na kostičky. Dál přidáme vařenou mrkev, také nakrájenou na kostičky. Chybí nám cibule, najemno nakrájená. A v této fázi já salát promíchám a dělám z něj dvě varianty. Polovinu odeberu, přidám do ní fazole, sůl, pepř a olej. To je taková lehčí varianta pro mě. A z té druhé udělám ten klasický vinaigrette. Tak z poloviny dávky dělám recept ze skysané smetany, takže k surovinám přidám sůl, pepř, olej, trochu ocet a fazole. A dobře se promíchá, nechá se proležet do druhého dne a je to taková lehčí varianta tohoto salátu. Druhou polovinu salátu jsem opepřila, osolila, přidala jsem kysanou smetanu a přidám slanečky. Pořádně se promíchá a tím je salát hotový. Musí se nechat také dobře uležet do druhého dne. Ze surovin, které jste viděli na začátku, jsem udělala dva saláty. Ten vpravo je klasický vinaigrette s kysanou smetanou a slanečky. A vedle je varianta, ve které jsou přidány fazole a je to bez slanečku a bez kysané smetany. Dobrou chuť!